Otvírák. Oficiální otevření festivalové sezóny. Největší český multižánrový hudební festival. To nejlepší z české a slovenské hudební scény. Bohatý doprovodný program, Adrenalin Camp, Game Zone a další atrakce. To vše najdete 14. až 16. června na festivalu Otvírák v Milovicích u Prahy. Těšit se můžete na Richarda Millera, Tomáše Kluse, No Name, kapelu Krištof, Rytmuse, Iné Café, Katapult a spoustu dalších. Otvírák. Oficiální otevření festivalové sezóny. Více na otvírák.cz. Se kterými se tady setkáváme poprvé na VIP Party All Television. Ahoj vám všem, kteří jsou pravidelnými účastníky naší show. Vy všichni máte rádi hudbu, lifestyle, je mi to úplně jasné. To všechno přiváží a přináší internetová, hudební a lifestyleová televize, která vysílá streamově, kde jde než na www.alltv.cz. Když se řekne Amerika, co se ti vybaví? Samozřejmě je to jiný životní styl, je to úžasná hudba a je to nadčasovost, co se týče biznesu, jakoby v rámci show businessu, jo? Tak je to, hodně se mi, dá se říct, přiblíží třeba Rusko. To je takový, jako, že to jsou dvě velkomoce de facto, jo? A je to svoboda určitá, ale jak říkám, já jsem Čech a jsem hrozně rád za to, že jsem Čech a nikdy bych chtěl být Američan, ale je to věc, která má určitý trend a přichází a ovlivňuje a oslovuje spoustu lidí a spoustu interpretů. Myslím si, že i tu vaši interpretku dneska oslovili. Chtěl by ses podívat do Ameriky? Já jsem třeba v 18 měl svého prvního producenta, který jakoby mě zval do Ameriky, abych natáčel svou první desku a to byl člověk, který třeba dělal s Janet Jackson a takhle. Já si myslím, že já jsem procestoval spoustu míst, strašně moc míst a já vím, že Amerika je pro mě jedna z věcí, který, když tam pojedu, tak to bude mít nějaký smysl a nejenom natáčet desku, ale opravdu něco jakoby dlouhodobějšího. A jsem mladý člověk, to znamená, určitě se těším do Ameriky, 100%, ale není to něco, co je nějaký moje životní krédo, jako já jsem objel od Ibizy po Moskvu, já nevím, celou Evropu a já nevím co ještě, tak Kuba třeba, ta byla hrozně nádherná a to jsou taky ty místa, které mě hodně baví, protože to má úžasnou energii. A tohle je vyloženě, že to je jiný svět trošku a samozřejmě jednou se budu hrozně těšit, teď ještě ne. Co chystáš na léto, taky nějaké cestování? Ano, já teď třeba letím tryskáčem někam, to je Polsko, Maďarsko a Tatry. A pak jedu do Egypta natáčet videoklip. Pak jedu na Ibizu vystoupit na jedno vystoupení a pak jedu ještě do Moskvy, tak jako mám toho docela dost a cestuju hrozně rád. Chystáš něco i pro české fanoušky, nějaké koncerty v České republice? Určitě, já připravuji jakoby velkou narozeninovou party a ta bude vlastně
takový, je to ve stylu jakože a la 90. 80. léta Amerika. Hodně jsem se inspiroval Gaspim filmem a je to o tom, že dá se říct, že my tam budeme prezentovat novou skladbu, kterou jakoby dávám dohromady teď s Gábenou Osvaldovou, bude česká a je to vyloženě pro český posluchače a pro český rádia a pro český trh, takže se na to hrozně těším. Jsme na party, máš rád party? Mám rád party a tady vlastně už jsem byl 100krát, ale dneska je to nádherný. Jak jsi to udělala? Ke každý party patří alkohol. Co ty a alkohol? Tak já jsem teda už 2 roky hodnej, přestal jsem kouřit marihuanu, za což děkuju Pánu Bohu. Jednou jsem se pomodlil a říkám, Pane Bože, zbav mě toho. A ten alkohol si neodpustím. Kdy jsi byl naposledy opilej? No, naposledy před týdnem. Já to mám jako týdenní takový exkurze a dneska jsem se kvůli tobě opil, přestože mám v sobotu 2 vystoupení důležitý, ale nezvládl jsem to. Co ty a CDčko, plánuješ nový? No tak já samozřejmě plánuju nový. Teď jsem sehnal skvělýho Jaroslava Kůlu, který je veliký manažer a podnikatel úžasný, tak doufám, že mi pomůže. Slíbil mi to. Kde tě mohou divačky vidět, nebo tvoje faninky? Tak já jsem teď dohrál Kata Mydláře, ale zpívám ještě v noci na Karlštejně písničky Valdemara Matušky. A jinak mě můžou vidět, když si vlastně na internetu najdou www.bohušmatuš.cz, tak najdou moje vystoupení. Kdy jsi se naposledy opil? Je to zhruba 14 dní, ale ne moc, jenom lehce s kamarádama z vejšky, takže nic extra závažného. Co je u tebe v modelingu novýho? U mě teď mám docela hodně práce tady v České republice v Praze, což úplně nesouvisí tak jako s modelingem, protože spíše to reklamní činnost a hraní, takže, ale jinak v modelingu dál pokračuju a snažím se na sobě pracovat, aby když přijde nějaká dobrá zakázka nebo nějaká šance, tak abych byl připraven.